Ahoj, moc vás všechny zdravím a dneska na svém YouTube kanále Mikelem Collector se vrátím k mý trošku zanedbaný sbírce uh, zaklínače Richard ze série Divoký hon a jak určitě víte ze starších videí, tak já tady tu uh, sérii sbírám. Ačkoliv jsem si od ní teď malinkou pauzu, tak prostě jsem uh, napravil jeden takový restík a to je z této novější série, kde vlastně vyšel Vesemir, tady Imlerit a Vesemira už jsem rozbaloval, to najdete ve starších videích a tak jsem si prostě pořídil zase po dlouhé době tuhle tu sošku od Dark Horse uh, ze série teda Witcher, a rozšířím o jeden kousíček v dílu tuhle tu krásnou sošku. Jak bude vypadat a podobně, no tak to už vidíme tak jakoby přes ten blister, že jo. Uh, vypadá to, že opravdu už, jak jsem zmiňoval, když jsem natáčel Semira, tak ta kvalita mi přijde, že šla o nějaký to procento nahoru, protože Vesemir byl opravdu hezky udělaný. A když tak jako koukám přes blister uh, na tady toho Geralta, tak uh, se mi zdá, že Opět budeme o takový level vejš. I když ty starší sošky jsou taky perfektní, jo? proto je mám rád a proto jsem si je prostě i mezi těma suchama, tak tady to, co vy vždycky nevidíte, tak tady je další taková jako řada a tam právě sbírám ty zaklínače a podobně. Uh, každopádně jsem teda na něj zvědavý, i když už ho teda z části vidím, ale na to, až se vyndá ven, se opravdu moc těším. Takže já to takhle bez střihu pěkně připraveným nožem lehce odpečetím, což je vlastně jenom zde na takové na obyčejné izolačce. Krabička nám zůstává jako u těch sérií předtím, prostě s nějakým artem, kde vlastně to malovaný není, je tam prostě jenom fotka digitální toho Geralta, co nás čeká uvnitř. Zde je nabídka toho, co si můžete ještě dokoupit. Znak vlka a v podstatě nic jiného. Takže jednoduché balení s krásnou soškou za velmi dostupné peníze. Takže já se takhle vyndám z toho blistru zase opět. Tak, krabičku dáme tady do pryč. A balení teda, jak vidíte, blistrový, plastový, ale těmhle těm soškám se za pán při dopravě nikdy, nic nedosta, nikdy nic nestalo. A koukám, že teda minule jsem chválil ty gumičky, ale tady je to kombinace gumičky a nějakého toho drátku, takže abych to video jako zbytečně dlouho nenatahoval, tak já si to prostě takhle pěkně z toho vybalím. Vy vidíte, jak to zabalený je. Prostě každopádně ty ruce jsou tady, koukám na drátky, Doplníky jsou na takový ty gumový úchytky, plus na gumový. Ale abych to nezdržoval, tak já to takhle pěkně šmiknu, střihnu a vrátím se s Geraltem, až bude prostě postavený na tady tý točně a zdrbneme ho. Tak, tak, a protože tady ten Geralt se skládá ze dvou nasazovacích částí, což je ruka s mečem, tak jsem se vám rozhodl, že nějaký takovýhle blížší záběr. Je to vlastně na takový plastový čepy, takže vůbec se není bát, krásně to tam zapadne, přitlačit. A máte Geralta s mečem A zde vlastně do ruky mu ještě patří sesílající kouzlo, který tam zase opět je na čepy, nebo na čep. Takže se prostě najde správná poloha, přitlačí se máme Geralta, sesilající kouzlo. Vypadá to dobře. Pěkně takhle s mečem. Tak jo, jdeme na recenzi. Tak a já se tím letím rozbalením stávám majitelem další uh, mojí sošky od firmy Dark Horse uh, ze série teda Zaklínače, The Witcher, Divoký Hon. Tahle ta, tahle ten, tahle ta zbroj, tenhle ten Geralt vlastně pochází z toho uh, rozšíření, který se jmenuje Uvíně a krvi, to je úžasný, úžasný, já tu hru prostě miluju, miluju ten svět a má na sobě zbroj tu sen. Uh, doufám, že to vyslovuju dobře. Tady ta soška má takovou zajímavost, že vyšla ještě v jedné verzi, takový limitovaný verzi, kde je vlastně úplně stejný postoj, úplně stejný Geralt, akorát ta zbroj má jinou barvu. Je taková celá zlatá a vypadá, ta soška vypadá velmi dobře a já si myslím, že když se mi zadaří, tak si ji zrecenzujeme jednou taky. Ještě ji teda nevlastním, ale našetřím si peníze na to, abych ji měl. To je takový dobrý, je takový dobrý kouzlo těch firm, co dělají, co nám podávají tyhle ty sochy a tady to oni udělají úplně stejnou pózu a jenom to přebarvě a my to stejně potřebujeme, že jo? Co si budeme? Každopádně k soše, neboli k sošce. Uh, opět teda zůstává ten stejný, ten base, jak jsme, jak jsme zvyklí u celé té série, jo, kde je vlastně zobrazený ten blok. Je to úplně, prostě to funguje, tak nač to měnit a hlavně to potom zapadá do toho konceptu, když to máte vystavený. A co se mi tady na tom Geraltovi líbí, je opět jako ten scout, je hrozně hezky udělaný, je krásný v obličeji, opravdu krásný. To uvidíte potom v detailu, jak on očima sleduje to kouzlo, který právě vysílá na nějakého protivníka. je krásně v bojové póze, opravdu zde funguje i ta anatomie toho těla. Celkově tu sochu hodnotím jako opravdu krásnou. Mám tyhle ty sošky rád a musím si je teda v tom případě uh, opět dozbírat. To znamená, že se asi ještě máte na co těšit. Pokud teda se na to někdo kouká. Každopádně opravdu uh, smysl pro detail, ať to jsou přesky, uh, celkově jako by uh, ta zbroj, uh, celkově to hodnotím velice, velice dobře. Mám je rád. Tyhle ty Dark Horse sošky já mám prostě rád sbírám je a sbírat budu. Takže pokud budou další, já mám takový dojem, že v létě se chystají zase nějaký další dvě, tak určitě si to nenechám ujít, protože to krásně obohacuje sbírku. A za ty penízky si myslím, že to jsou opravdu moc hezký, dostupný, hlavně dostupný sošky. Pokud jste někdo začínající sběratel nebo prostě sběratel a máte místo, tak tyhle ty Dark Horse kousky vřele jenom doporučuju. No, to si myslím, že asi tak nějak jako by k tomu Geraltovi stačí. A vy se mějte hrozně moc fajn. Já se tady s váma s Geraltem takhle si na nás nasměru to kouzlo. A loučím se a zase někdy příště. Čau, West, Mickey.